Já bych do toho říznul hezky od začátku a ukázal bych takovou jednu fotografii, kterou si myslím, že teď už znají úplně všichni. Je to fotografie Vládi Šmicra ve spartianském dresu. Ty vole, to je hrozný. No. A stalo se tak při... Pozor, stalo se tak při exibičním fotbalovém zápase k 50. lékaře Miloše Barny, který Vláďovi během kariéry mnohokrát pomohl. No a myslím si, že Vláďa rozbouřil hodně ten náš malý český rybníček. Jak moc nepříjemné ty reakce, Vláďo, hlavně na sociálních sítích byly pro tebe? Tak samozřejmě, když jsem přijel na ten zápas, tak jsem ještě nevěděl, za jaký tým budu hrát. Potom jsem šel teda do mužstva vlastně lidí, který Miloš Barna léčil. A viděl jsem tam Ivana Haška, Horsta Sigla, tak jsem myslel, že to bude takový fotbalový tým, ale potom tam najednou přišel Jirka Zelenka, Žemlička, že jo, kluci ze Sparty, Rousek a takhle. A říkám, tyjo, tak to bude asi spíš hokej než fotbal. No a potom kluci vytáhli, protože on se věnoval i Spartě jako hokej, tak vytáhli dresy spartianský, tak jsem říkal, no, to bude pěkný, to si, jestli mě v tom někdo vyfotí, tak určitě asi nějaký reakce budou, ale nečekal jsem, že to zajde až takhle daleko, no, jako spíš ty naši fandové slavistický, to asi těžce zkousávali některý, ale neviděl jsem v tom nic špatného, nechtěl jsem žádnou provokaci, já myslím, že o mojí příslušnosti nikdo nepochybuje a až mě to některé věci samozřejmě mrzej, ale prostě některý lidi to mají jasně daný, že prostě Sparta nic vůbec, že to nesmím, takže nevím, myslím si, že už jsem projevil respekt několikrát vůči soupeřům a nepřipadalo mi vhodný, abych prostě třeba hrál s tím eskem třeba jako zalepeným nebo nějakýhle věci. Prostě jednou jsem tady měl sázku, že jo, myslím, že jsem měl v tramvaji ve spartianském dresu projet se poledný jako, tak to si myslím, že tak jsem to přece řekl, že to si odmít a místo toho vlastně se vzdal honorářů na celý rok ve prospěch charity. Přesně tak. Takže to je rozdíl. A navíc tohle bylo spartianské, tedy hokejové esko, že jo? Ano, to byl ještě hokejový dres. Do spartianského fotbalového bych určitě asi, ne asi, ale určitě bych si to nezapl, protože bych viděl, co by to rozpoutalo právě na sociálních sítích, ale viděl jsem, že to stačí i hokejový dres. Ale mrzí mě to, protože já tam mám samozřejmě, já jsem vyrůstal v té generaci, jako Jirka Zelenka, Žemlička, tyhle ty kluci. Tenkrát byl v Praze jaká Sparta hokej, tak já jsem na ně chodil, zkamarádil jsem se s nima, s Jirkou Zelenkou dokonce, nevím, jsme si chodili zdobit stromečky navzájem, takže ten vztah byl víc, že prostě já prostě mám rád ty kluky a vůbec mi nepřipadalo divný, že bych s ním vlastně nemohl jít zahrát fotbal. Je pravda, že ty reakce některé byly jako docela husté. Davide, jako myslíš si, že to je třeba trošku přes čáru, jako chápeš některé ty fanoušky, že je to mohlo pobouřit z řad Slávie? Ne, tak Šmica to řekl dobře, že jo. Za prvý je to oslava nějakého blízkého člověka, s kterým strávil nějaký dlouhý čas a dodal tady, že to byl spartianský hokejový dres a když přijdete na oslavu mezi, já nevím, kolik tam mohlo být 20-30 lidí a prostě mají dresy Sparty, tak asi nebudete ta Kasanová jediná, která řekne, že hele, tohle neobleču, já na ten plac nejdu, vezmu si bílý tričko, že jo, takže zase na druhou stranu si myslím, že Šmica to udělal dobře s respektem vlastně k toho kamaráda a vůbec v tom nevidím nic špatného. Já jsem třeba, že jo, loni s Kubou ráno chodíme na ledy hokejový a tam se to nějak losuje, že jo, já měl černý dres, on měl světlý dres a prostě on byl vylosovaný do černého týmu, já do bílého, tak jsem si vzal prostě jeho bílej Washington dres a on si vzal můj černý Boston, že jo, takže já si myslím, že v tom vůbec nic není špatného a přece jenom ta sportovní komunita musí to nějak přežít občas, no a já vím, samozřejmě tak ty fotky potom to mrzí, ale Šmica, jak tady říkal, to byli sami slavičtí fanoušci, takže bohužel to tak je v dnešní době a někdy to lidi prostě nepochopí. Kubo, ještě mě zajímá tvůj názor, protože ty máš někdy názor jako ostrý. Ostrý, fakt? No, proto jsme to pozvali jako konec. A ne, tak to jsou, ta nenávist na těch sociálních sítích, to je strašný, ať je to na cokoliv. Na politiku, na sport, na všechno, to je jeden z nejlepších fotbalistů, co jsme měli a oni mu takhle nadávají. Lidi jsou nasraný prostě na svůj život a pak si to vybije na sociálních sítích, tak to prostě vidím, já vůbec se tím nezabývej, ser na to. Jak je to v Brně? Máte i v Brně sociální sítě? Já rozumím tím slovům, já máme sociální sítě. Myslím, že ve čtvrtek nám dorazila Wi-Fina. Rozumím těmhle slovům, ale nechápu, že to udělal. Já bych to nikdy neudělal. Já jsem na straně ortodoxních fanoušků. Fakt jo. A není, neříkám to proto, že se jim chci líbit. Se nerozumím tomu, nemůžeš obléct dres Sparty nikdy. Nikdy. No. Hokejový Sparty. Nikdy.
No a tak... Víš co, ani cyklistické Sparty. Já hraju za ten Realto Praha a když se fotíme, tak mám tu Prahu zadělanou takhle. Vždycky. A ono to vypadá, že jsou jak debil, že se držím za srdce, vole. Ale já vlastně zakrývám tu Prahu. Jenom jak to mám hozený já, přátel. A teď se mi trošku zdá, že se jako od šmíci odvracíš zády. Není to jako kvůli tomu... Ne, ne, ty si zakrýváš Prahu, když si hrál na Slávii, ty vole. Teda seděl na lavice většinou, ale... Pojďme do něj. Ne, a proto sem zveme Petra Švancaru, protože vždycky do nějakého názoru on umí hodit vidle. Nemusím souhlasit s každým. No, nemusíš. Ty nesouhlasíš nikdy s žádným, tak. Ale to je fajn. Ale pojďme dál. Půjdeme na fotbal, ne? Myslím, že tohle to už stačilo. Ale rozebrat jsme to museli vůči Šmícovi, to je dobře. Přesně tak. Tak, to souhlasím. Jako moderátor bývalé budoucí. Tady toho pořadu. Už budeš dělat televizní noviny, Branky Bory. Dobře. To ti do Brna nikdo nepřijede, ale... Přátelé. Přesně, to budeš dělat z Prahy, ale... Ne, to bude Real Top Brno. Já to radši nebudu dělat vůbec.